My chceme především zmírnit náraz, který chystá tato vláda pro naše spoluobčany ve městě Kladně. A ten náraz chceme zmírnit prostě naším volebním programem. Takže těma prioritama jsou například, že zabráníme prodeji tepelného podniku města Kladna. To je podnik, který je v majetku města Kladna a současná radnice má zájem tento podnik prodat, zprivatizovat. To znamená, že jakmile se dostane tento podnik do soukromých rukou, tak samozřejmě bude navyšovat zisk, protože bude chtít vydělávat a bude to samozřejmě na úkor občanů a ty občani prostě budou platit stále větší a větší poplatky za teplo, čemu my chceme zabránit. Dále máme zájem snížit občanům poplatky za odvoz komunálního odpadu. Chceme zabránit placenému parkování v sídlištích, protože ho považujeme za garážování, nikoli za parkování. Samozřejmě chceme podporovat kladenské místní firmy při zadávání veřejných zakázek městem, abychom tak pomohli snížit nezaměstnanost, když budou mít firmy práci, budou mít práci kladeňáci. Tím vlastně podpoříme i drobné podnikání, protože ti občané budou mít možnost vydělat si peníze, zvýší se kupní síla a utratí víc v těch obchůdcích, u těch živnostníků a podobně. No, tak chceme zintenzivnit a zefektivnit podporu kultury a sportu. Zejména chceme zavést grantový systém zadávání akcí kulturních a chceme prostě podporovat finančně pouze ty úspěšné projekty a ne, abychom prostě vyhazovali peníze z rozpočtu města a neměli nad tím žádnou kontrolu. Musíme podporovat pouze ty, o které občané budou mít zájem, kam budou chodit, které se jim budou líbit. Tam to má smysl. Pokud občani nechodí na žádné takové akce, tak je nesmysl vyhazovat peníze. Je potřeba ty peníze, když tak ušetřit a vložit do jiných akcí, které jsou pro většinu lidí k dispozici a důležitější, a ne pro nějakou vrstvu širokou, nějakých pár tisíc, 2-3 tisíce lidí, když má město Kladno přes 70 tisíc obyvatel. Takže takovéhle prostě priority máme, které vyplývají z té filozofie, že chceme spíš zmírnit ten náraz těch opatření současné vlády, aby občanům jsme trošku ulevili.